Ahoj, Broňa, Skyrim. A SMS-ka. Takže pokračujeme dál. Staffo Magnus. Tohle jsem dostal od Mirabel. To ani nebudu prohledávat. Hello. I can't believe we're doing this. Can you imagine the looks on their faces when we come back? You keep talking like you're sure we'll find something useful in here. Given the history of this place, it's more than like someone up here. Myslím, že tady duše jim můžu projít. Weapons, tomes of ancient knowledge. Musíte na ně čekat, oni zase tak podstatní tady nejsou. Skeletoni a kostěnej drak. Jsem chtěl samozřejmě Whirlwind Sprint. Rychle. Pět Dragon Bones. Wow. Tady někde postel, můžu si tady někde dát šlofíka? Určitě jsem nechal ještě nějakého neprohlídnutého skeletona za sebou nezájem. Nic zajímavého obvykle nemají.
Wow, to byla truhla teda. Tak, pokračujeme dál. Jo, to je tenhle. Tohle vysává magii. Ten prout, co jste viděli. Vidíte, jak mě ubila teďka magie zas. Všechno, co tady je. Nic moc teda. Teď vystřelil. Item has insufficient charge. Jak říkám, žare to neuvěřitelně.
jsem to tady oběh. Soul Jam. Aha, to víte. Se to tady všechno tak matně vybavuju, když jsem tu byl naposled. Tady by mě měl tuším, že čekat troll. Takhle se to dělá. Tady sranda docela s těma jednoručníma zbraněma. Akorát, že musíte až k ním. Máš schované za poklady. Kámoše. Nebo to je manželka?
teda kucí nic moc. Jsem si představoval, že byste to mohli mít tady ještě víc trochu. Já vím, že jsou nahoře skeletoni. Jo, Vyspové a Vysmadr. Takhle. Jakmile jsou někde Vyspové, určitě u sebe mají i Vysmadr. A tu je nejlepší sundat rovnou první hnedka, ať negeneruje další a ty Vyspové sami o sobě zmizejí potom. Tohle je Flames, takže na to bude potřeba Frostbite. Nepřekážej. Tak, já se tady rozloučím a v příštím díle budu pokračovat Labyrinthianu. Broňa se loučí, zatím ahoj.